Váhová kategorie do 480 kg, 3x3 minuty a v tuto chvíli česko-slovenský souboj. Dámy a pánové, v modrém rohu 29-letý borec, který měří 178 cm. Do Ostravy přijeli až se Znojma, klub Faledu Znojmo. Prosím, přivítejte Michal Lepiše! Jeho soupeřem, Rom Červenen, 23-letý borec, výška 181 cm. SBG Trnava, jeho domovský klub. Dámy a pánové, Karol Ryšavý! Hlavní rozhodčí zápasu ze Slovenska, Michal Kopčan. Pojď, Kajo! Je možné, pokud tam tady stojí, tam se hledívá, OK? To, co já pověděl, tak je zložený, OK? OK. On je já. Pojď, Kajo, to je ono! Jde! Lážo, Kajo! A máš ho! Dole! To je ono! Ten mi toho zabil. To je ono! Ruky, ruky! Triangle.
hlasuj. Yeah.
Vážení sportovní přátelé, poprosím o velký potlesk pro oba dva zápasníky. Kategorie, váhové kategorie 4 a 80 kg.